Dobrý den. Jsem vykonovatelem závěti pana Skály. On pro nás chystal hru, co máme hrát až po jeho smrti? Ty máš se mnou nějaký problém, Karle? Jo, mám s tebou problém. Já říkám, že ty nemáš tu odpovědnost jako... Měli bychom to jí taky hledat. Teď jsme se dozvěděli, že náš kamarád zemřel a tebe zajímá nějaká podělaná hra? Na tábor mám pěkné vzpomínky, ale některé bych raději vymazal.